No. Jo. Lava Viva, přátelé kamarádi, DE4013, Livonie, první, třetí osoba, oficiální server. Tak a já jsem teďkon zaběhlej úplně vzadu na východě. Tak si lehce vzpomínám, když vidím ty skály zatraceně teďkon, že tamhle kaplička, jo, je tam, ano, a bez tak tam chodí zafáčovaný zomb. A je to houba. Syrová, ta se dá prej jíst normálně na pankáče. Toho zafáčovaného zomba jsme tu viděli na streamu 95, asi se nepletu, co jsem tudy. Ale on je tam zas opravdu, že jo? On je tam. Takže ho nebudu moc provokovat. Spíš vůbec, nechci si vystřílet všechny náboje. Něco málo mám oblečeno na sobě, takže by byla škoda to riskovat. A už vůbec nechci na sebe upozorňovat, že jsem tady někde vzadu, ano. No tak jo, přátelé, kamarádi, jdeme na to, já doufám, že se budete dobře bavit, že se nám dobře zadaří. A když byste měli nějaký připomínky, návrhy, klidně napište do komentářů. Děkuji pěkně. Žízeň, jo. Já mám tady z rybníka nabráno, ale nemám to vyčištěný, he. Ťuky ťuk. Nikdo tu nebydlí, bohužel. Tamhle sever. Východ. Jich. Jdeme na jich, no, pochopitelně kam jinam. Vem si Marťánka ještě na ten tvůj moribundus. A nevím, jestli to rýma nebo kašel teďko, no, úplně. Jestli jsem prochladnul. Silnice, dobře. Hele, tam jsou domčeky. No už se mi nechce vracet, vezmu to prostě tudy má. Tamhle taky, hele, něco, no. Co to je na té louce tamhle? Možná, že tam je nějaký zvířátko. Ale já jsem tu viděl budku, tu mysliveckou. Jo, tady no, vidíš. Ukáž optiku. Ne, sušenku, to víš, jo. Je tu zvířátko přede mnou. Ale já asi nechci střílet, abych nedělal vyloženě hluk. Má štěstí pro tentokrát. Jo, hele, tady je taky žumpa jako velikánská. A tady není nic na posedu. To je divný, ne? Jdem si, hele, zaplavat, pojď. Tak schválně, no. Ty, ono tu nic není. Mě mrzí zatraceně. Každopádně koukám, že už jsem zdravý, tak to asi ta voda mě vyléčila nějak. Asi už předtím, než jsem tam vlez. No tak pokračujeme dál, hele, pojď. Aha. Není, jo, není tu nic, hele. Naštíčka nepoškozená. Nedotykač. Jo, hele, tady je civilizace přede mnou. Je, hele, tady studna přede mnou. Bych se mohl i napít čistý vodičky. Tady i zasazeno, hergot. Brousek. Wow, tak to je snad poprvé, co jsem ho na 1.19 našel. Bych si docela rád i opek to maso, co mám u sebe. Je, hele. Tady se začíná stavět. No, konečně taky, tyjo. Vidím někde někoho něco budovat. Elektrárna jako se k odsaď, jo. Ivetov. Je, med. Celá pixla. No, tak kudy? Nahoru a furt rovně. A dojdu k elektrárně. Tak pojď. Tamhle si pochoduje zombík. Tamhle taky. A to je docela daleko. Aha. Nedostanu se nahoru nějak. Mohl bych to zkusit, co? Abych to tam očíhnul. No, výhled je slušnej, ale bez optiky je mi to k ničemu. Vezmeme to tamhle na hrad. Jo, to je výška furt. To si zlomím nožku jako nic. Kudy pojď. Co to je?
CR-ko nepoškozený. To nechci. No, perlík, tyjo. Pouhých 5 kilogramů. Nechci ho. Šup, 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 pokračujem na ten hrad. Šiš. Co? Co je? Co je? Čarodějnice. Žiš. Po jednom. Jasně. Cože, já mám zničený hned. Lábo sakra agresivní. Zavážeme tímhle. Ty jo, nechci to náhodou tohle. To je takový víc drsňácký, ne? Tiše. Co to vidím? Tady se stavělo. Docela hodně. No. No, to je megaloman. Jako slušnej, no. Tady si to ohradit celý. Uá, sakra, pistolová optika, ne. Já potřebuji optiku. No, tady ty kvéry, co mám. Teda, jestli na tom ofíku se to povede někomu takhle ohradit a nikdo mu to nevyrejduje, no, tak to klobouček. Ale očividně to musí... Musí na tom dělat už pěknou dobu, ale co se tu válí. Já do toho mám možná tak náboj. Ale to zahodím. Co je, mám nějaký moribundus zase. Co mi je zatraceně, co jsem chytnul. Ale to je ta helma normálně. S těma, to je poprvé, co jsem ji našel. Od té doby, co tady je. V té hře. Dej si to na hlavu. Jo. No. Náhodička. Ale nechci, ať něco vidím. No. Ukyťuk. No. Pan stavitel tu očividně teďko není, ale řekl bych, že tu musí každou chvíli být zase. Aby pokračoval svém megalomanském stavení. Kombinuj tohle, co se stane. No vidíš. Jo, ale tím se dá i něco vidět. Tímhle. No, to nechci. Ježiš, tamhle je bejza. Já si ji vůbec nevšim. Já šel tady okolo. Ale tady zatím je... Tady jsou vrata. No, jsou otevřený, což teda je divný. Hergot. Tam chci. Těch to je těch sloupů, opravdu. Už jenom to muselo trvat hroznou dobu. Tak zase zpátky, šup. Proč? Proč? Takovou dobrotu vyzvracet, sakra. Oblekový bodky jsou už prošlapaný, už jsem je protancoval po lese. Hele, a to uhlí by ti nepomohlo náhodou. No, vrata tam vidím, tyjo. No, úplně vedle toho jsem šel, fakt že jo. Tam už se asi někdo díval, ťuky ťuk. Ale. No toto. No prosím tě.
přijde mi, že to je ještě nekompletně vylutovaný. Oh, jak jsou tady naskládaný ty bedánky. Tak to vyměníme. Jo, bodky, vidíš to? Tady toho je, sakra, kdyby to byl zámek, tak to možná dodělám, zamknu a je to. Že on tu zámek asi nebude. Je tu? Co dělám? Okej. Tak si jdeme stavět. Nějakou poloprázdnou bedánku rozeberu. To vidíš. Hodím to na Discord, ať si se můžete když tak přijít, co nejrychleji, dokud je to aktivní. Tuhle tu pohádku vidíte už nějakou dobu potom, co jsem to na ten Discord hodil. Řekl bych, že takových 14 dní to může být, no, od té doby, co jsem to tady sebral, řekněme, nebo spíš převzal. Tohle to nebylo úplně nějaký vloženě kradení. Discord najdete mimochodem v popisku videa, jo, můžete si tam vlézt taky. No, já pokraču dál teda. No, říkal ještě, kdybych našel, jak se vrátím a dám tam ten vosnatý drát nahoru. To je docela potřebná věc, no. Ještě kouknu, jak to vypadá tady odsaď. Tak nějak všelijak. Jsem by to taky chtěl vosnatý drát, aspoň, no. Stačí sem přijet s vejtřaskou a člověk to přeskočí. No, možná ani ne vejtřaskou, ale... No, ve dvou možná. Z toho jsem ještě nestřílel, abych se přiznal. Ukaž mi, jak to přibližuje vůbec, no. Dost divně, ono se nedá odměřit dál než na 100 metrů, jo. Tohle. Pokračujem dál, hele. Ale tady je třímístný ještě, jo. No. Novina, tak nějaký bejsky už tady prostě jsou, to je dobrý. Tady někde je teda uvaga, jo, nade mnou. Terén vojskový, military. Když mám jako takovouhle snipečku, možná bych se tam mohl zajít juknout. Jo, tohle to celý je uvaga, už vím. Tamhle je zomb. Na hroznou dálku. Tak to tam někdo je. Tady někam zalezem. Kdo to je? Sakra. Aj. Je přímo nade mnou. Kdybych chtěl, tak mě sundá ze zhora. Alright, I don't want to play this game. I know you're upstairs, dude.
Do you have a mic? Huh? Nechci mluvit zatraceně. Tell me where you from. Nope. Yo. What? Perkele. What did you say? Why? I don't understand. Just keep it a little bit longer, dude. Perkele. Merkele, jo? Merkelová seš, jo? Z Německa, nebo co? What? Merkele. I don't know what is it. Možná, že Merkele mi vykoukne tady někde. Tak to nebylo hezký, tohle z toho hodit tam granát. Oh my god! Já ti dám Merkele, fuuua! God. Sakra. Ušipa. What? Ušipa. Oj. Bych měl jenom zkontrolovat, jestli jsou mrtví. A to mě může stát život. Zatraceně. No. No tak to jsem úplně nevychytal. Poběž. Oj. Ne, poběž. Neblbni. Ještě kousek. Ještě kousek. Wow. Zavaš. No. Pojď, nalej si to. No a co teď jako? Teď tady musím čekat. A pak musím rychle na Merkele. Těch je tu strašně moc, těch zombíků. A to si vezmu. Zkusím jim zdrhnout zase. Tak to těžko. Jdeme zpátky. No co teď? Jak ji mám zatraceně utéct? Prostě počkám, no. No já mám tyhle ty epinerfiny. No tak to jim teda pěkně uteču, hele. To mě zase nezlobte, jo.
Jo, aha. Ojojojojoj, tak no to je, to není možný tohle to, zatraceně. Nevadí, jdeme. Prostě poběžím tak daleko, že mě opustí každou chvíli, určitě to tak bude. Ježišumaria, těch běží. Ale ty už bych mohl sesekat, co? Těžko. Ale prostě musím rozstřílet. No, dej mi pokoj. Ježkovi oči, no to je něco toto. Tak honem na Merkele, no. Cože? Co, ty se ještě opovažuješ sem běžet? Jasně, hned krvácení. No a teď by mě zajímalo, jestli ten jeden z těch dvou přežil nebo ne. Já doufám, že jsou oba mrtví teda, já ho svázal schválně. A pak ty zombíci to tam dost jako zvláštně překazili. Ne, jsou oba. Otovson. Ježiš, oni tu nalutovali celou militarku. Já je pak vyklepnu takhle. Dej to sem takhle. Ježiši, fuj. Ticho. Svíci, to by tu mohly být autem, pašáci. No ty do džungle takhle vonavý, jo? Tak davaj. Všechno asi, co? Všechno, co jsem mohl, jsem vzal. Tak mizíme, hele. Počkej, ještě jsem teď zahnul tyhle náboje. Pojď. Tak já to tady v klidu přeberu. Ať si opravdu vezmu to, co má smysl. Jako měl jsem těch zombíků plný brýle, vůbec jsem nevěděl, co s nima pořádně udělám. To jako nebudu kecat, že ne, no. SKčko, SSGčko a KAS. Tak zkusím zjistit, kde jsem to byl. Podkrabíjec? To byl ten hrad s těma bránama postavenýma. Retard Base je tady v těch místech. Jo, a já jsem teďkon. Borek, ano. Tady jsem je rozstřílel. A teď sedím někde tady. Helikreš. Za mnou. Tak helikreš, šup. Takhle přesně tímto směrem. Doufám, že pašáci fakt přijeli autem a auto je někde teďkon na pospas všemu. Zaparkovaný kdesi. No, šměnu sebe svíčku, ale tak to může být, že ji našli. Tak kam pak to spadlo? No, jdu pořád dobře. Oni se mě nebojí. Páchnu jako to prase samotný, no. Žádný kouř nevidím. No kudy tam projdu, sakr. Já potřebuji jenom prolézt skrz tu vejsku. Přes silnici. Tady za kopcem určitě bude ta helina spadla. Není, sakra. No to je hezký toto. Tak kde je, když měla být tady? By mě zajímalo, kde spadla. Tak jo, přátelé, kamarádi. Helikreš jsem nenašel, bohužel. Jo, to je militárka přede mnou. Ano, ano. Je tam toxic zóna, ještě ke všemu. Dokonalý. Tamhle se zjevil zombie knudista. To bych řekl, že jsem ho stvořil já svou přítomností, takže tam je někde hrana takových těch 250 metrů zhruba to.
Myslím si, že to není od nikoho další a to by byla moc velká náhoda. No tak jo, přátelé, kamarádi, pro dnešek to bylo všechno. Já doufám, že se vám pohádka líbila. Nezapomeňte ji prosím ohodnotit, okomentovat. Můžete ji zkusit i sdílet, pokud máte chuť a myslíte si, že by se to líbilo někomu dalšímu. No a uvidíme se příště při streamu nebo u další pohádky. Díky moc a čágo.